Mým dalším hostem je opět Terka Olivová, naše hvězda. A tentokrát bychom se spolu měli bavit o pobytu, respektive józe na Bali. Tak jestli bys nám mohla představit tenhle surfcamp. Tak já všechny moc zdravím. Yoga na Bali je pobyt, který děláme už dlouho. Podle mě ho děláme tak 3 roky, možná 4. Ale je to pobyt, na který jsem fakt hrdá, protože si myslím, že se nám opravdu povedl. A jezdí nám tam čím dál tím víc lidí a je to čím dál tím větší zájem. A z mého pohledu to patří k takovým našim jako top produktům, protože jsme si dali opravdu záležet na programu. A Bali samo o sobě je prostě kouzelné, jo? A ten program tam vlastně děláme s naší jogovou instruktorkou Bohdanou Šebestovou, která je jiná než naše druhá jogová instruktorka Verče Ševčíková, je taková víc jako duchovní a tak. Tak jsme ten program dali dohromady, takže fakt pěkně funguje. A kde je ubytování? Někde v Changu? Tak naši hosté nebo naši jogíni jsou ubytováni ve vile v Changu, Riviera House se jmenuje je tento domeček. Stará se o něho náš kolega, kamarád Milan Brzák, takový místní surfař a legenda. A tady tento domeček je vlastně přímo mezi místníma domečkama nebo mezi místníma obyvatelama, takže na rozdíl od jiných jogových pobytů, které se dělají na Bali v poslední době a dělá se jich tam spoustu, vlastně jogyni se jdou s náma, tak zažijí takové to opravdové Bali, že nejsou v nádherném rezortu, ale jsou prostě přímo na ulici. Ubytování je krásné, ale ve chvíli, kdy vyjdete, tak je tam celý ten balinéský chaos a šrumec a psy a kočky a já nevím, že jízda tě na skútru je tam celkem nebezpečné. To je peklo, toho se bojím, no. Toho se bojím, ale pro naše joginy máme nachystané vlastně dopravu. Máme nachystanou dopravu máme dopravu s místními řidiči, krásnými klimatizovanými auty, no. Ale samozřejmě, kdo si se spůjčit skútr, tak může. A můžou se tam těšit naše joginy na nějaké výlety? Na co bys pozval, na přírodu? Já si myslím, že nejkrásnější věc našeho pobytu na Bali, nebo v čem se náš pobyt drží, liší od jiných, tak první je jogová šala, to je místo, kde se vlastně cvičí yoga, tak to je přímo uprostřed nádherných rýžových polí. Je to asi 3 minuty od našeho ubytování a vždycky ráno, když tam jdete těma rýžovýma polema, tak je to fakt nádherný zážitek. Je to krásná věc. Tak to je první takové jako proč jet s náma. A druhá věc, které si fakt hodně cením, tak je to, že ta naše instruktorka Boudě tam žije na tom Bali, nebo tam jako dlouhodobě je. A tím pádem to Bali zná z úplně z jiného pohledu než instruktorky, které tam třeba dojedou jenom na 14 dní na ten pobyt. Takže v rámci toho pobytu se neustále snaží vyhledávat různé jogové aktivity, které tam vlastně probíhají pro lidi, co tam bydlí a tak. A často nás bere vlastně úplně mimo turistické věci, že se dostaneme na místa nebo na různé přednášky, na různé kirtany a tak, kde se v podstatě, když pojedete se zájezdem nebo cestovní kanceláří, úplně nedostanete. Ale jinak vlastně kolega Míla a naši místní balinéští kolegové nebo dodavatelé tam mysleli spoustu krásných výletů, ale mně osobně se nejvíc vlastně líbí tady ta atmosféra té šaly uprostřed rýžového pole. Přestože tam nechodím ráno cvičit, jo, že? Ne, to je, na mě to brzo, obdivuju joginy, že chodí jako cvičit ráno. To je kolik to hodin? Hele, kryje se mi to se surfováním. Člověk musí no, to vybrat. Musím si vybrat. Tak já, jestli jsem správně koukal na internet, tak tam máme 2 pobyty, jeden klasik a jeden exkluziv, jestli bys to mohla přiblížit. No tak to je taková novinka letošního jara, že budeme mít jeden klasický jogový pobyt už asi po několikáté, to jsem říkala na začátku, nepamatuju si to. A pak budeme mít takový exkluziv pobyt, který právě děláme se společně s našimi kolegama z Bali a s Bodou, kdy tady ta naše instruktorka Bodě přiveze na ten pobyt svého indického učitele. Protože já si v tuto chvíli vůbec neumím představit, jak to bude probíhat, protože já prostě pořád jako víc surfuju, než cvičím jogu. Takže pro mě vydržet meditaci je úplně neskutečná zátěž, ale tady tento vlastně jogový instruktor nebo jogový učitel z Indie, já si od toho slibuju, že nám přinese úplně novou atmosféru a pro naše klienty úplně neskutečný zážitek. A kdy se můžeme těšit na tyhle pobyty? Kdy je další? To si taky nepamatuju, ten na našem webu, ale jsem přesvědčená o tom, že to je v dubnu a v květnu. Dobře, tak já ti děkuji za představení. To je to. Namaste, destinace. Díky.